A já bych vám chtěla popřát krásné období adventu, ať ho prožijete v klidu, veselé Vánoce a do nového roku hlavně zdraví, štěstí a spokojenost. A dnes vám přeji příjemnou zábavu. Určitě, užijte si i dnešní den, krásně si užijte Vánoce, jsou to takové ty krásné svátky, na které se všichni celý rok těšíme, že si je užijeme v klidu a pohodě, a tak já vám to přeju ze srdce taky. Mějte se moc hezky a užijte si ten dnešní den. Na nebo slavost vyčítám.